Vítám vás tady po delší době zase u dalšího videa z Heroes of the Storm a tentokrát budu hrát Dívu, protože ji vlastně reworknuli, je to už nějakou delší dobu, ale stejně tak jsem vlastně natáčel reworknutýho Tassadara a pak Gazlového, takže teďka se mrknem na Dívu. No a trošku jí tady předělali ability, takže booster zůstává víceméně stejný, defensive metrics taky, self-destruct jakž takž taky, ale pak už to začne být trošičku jiný. Mechmod zůstává, ale dostane vlastně bunny hop, teda je taky, akorát že každý čtvrtý hit dává vlastně 100% víc damage a stunuje po na 0,5 vteřiny. Takže ji vlastně v základu vylepšili tuhletu ultinu. A druhou ultinu ji úplně replacenuli, protože má micromissiles. Vystřelí prostě 12 raketek určitým směrem a to vlastně dává damage nepřátelům a slowuje to. No a má to vlastně dva charge a 5-vteřinový cooldown mezi nima. Takže docela takovej, udělali zkrátka v obě dvě ultiny v tomhleto módu a ten Big Shot má teďka v základu. No a projdem si teda talenty, co se změnilo. Tam se toho změnilo hodně, protože myslím si, že já ani nevím, jestli má vůbec něco stejného, jako měla předtím. Zkrátka ze základu má o 10% teda ze základu prostě na prvním talentu má tyhle tři varianty. Buď to full metal, že má 10% zvýšený health a fusion kanony dávají vlastně damage v bonusové oblasti. Ty kanony mají prostě určitou oblast, v který dávají větší damage, což předtím myslím neměla, a v této oblasti vlastně jí to lifestealuje v podstatě. Pak má pro moves, dostává vlastně movement speed a armor pokaždý, když dostane damage. Tenhle ten talent si myslím, že měla a stakuje se staky vlastně pomalu vyprchávají každou půl vteřinu. A basic ataky proti hrdinům v pilot módu redukují cooldown svolání mecha o jednu další vteřinu. Takže tohle je prostě takový ten build, když chcete opravdu jakoby spamovat toho, to, že se vždycky prostě hodíte mecha a jakoby self-destruct nebo vás prostě zabijou a vy se potřebujete rychle dostat zpátky, takže tohle je na to podle mě. A pak je tu liquid cooling, což je vlastně, dostanete vlastně healing fontánu, máte aktivku, že si vlastně aktivujete healing fontánu kdykoliv, kdy budete chtít, nemusíte prostě k ní dojít, ale prostě máte jakoby cooldown, je to prostě propojený, není to tak, že takhle se vyhealujete a pak si ještě můžete dojít do healing fontány. A pokud jste vlastně v tom mech módu, tak ten healing fountain má zredukovaný cooldown na 50 vteřin a efekt vydrží vlastně 25% díl. Takže asi tak. Na čtyřce booster vám hodí stealth. A ne, to steals health, ty vole, já tam čtu stealth. Dobře, moje chyba. Takže dává 2% maximálního života nepřátelům a healuje to divu za vlastně ten damage, který to dá. A boostery vlastně dávají o 70% zvýšený damage nehrdinům. Takže to je docela cool. Aggression matrix, nepřátelé vlastně v tom defensive matrixu dávají vlastně, dostávají o 30% menší healing a basic ataky proti hrdinům vlastně snižují cooldown tady toho defensive matrixu o nějakých 0,0 prd, ale jelikož diva střílí rychle, tak se to docela přičítá. A pak je tu nuclear option, tak vlastně tohle je takový talent právě taky na zase spamování toho mecha, když, a zároveň vlastně na ten self-destruct. Když vlastně trefíte self-destruct tím big shotem, tak vybouchne o 40% rychlejc. No a pasivně, pokud vlastně, když vy někoho trefujete tím bonusovým, tou bonusovou oblastí toho vašeho basic ataku, tak vlastně vám přibývá self-destruct charge. Takže to je docela cool. Pak je tu get to the point. Boost vlastně zvyšuje movement speed spoluhráčů na 2 vteřiny a pokud diva vlastně nedostala damage v posledních 3 vteřinách, boostry se vlastně načítají 100% rychlejc.
Což je vlastně takový to, že máte trošku mounta, no, of combat. Můžete prostě rychleji spamovat ty boosty a dostat se někam rychleji přes mapu. Druhá varianta je, že máte vlastně zvýšený bonus movement speed na 300% a potom se to vlastně během půl vteřiny vrátí na ten normální jakoby movement speed, ale během této půl vteřiny stunujete na půl vteřiny. Takže to prostě takový, že stojíte u někoho a rychle přes ně přeletíte prostě za tu půl vteřinku a dáte jim stun. A pak je tu Fusion Generator, takže pokaždý, když vlastně nepřítel dá damage vevnitř toho Defensive Matrixu, tak Divine Self-Destruct se jakoby zvýší o 1% a maximálně 20% za jedno použití toho Defensive Matrixu. A pasivka, když vlastně ten Self-Destruct je načtený a nepoužijete ho, tak basic ataky během tý, dokud je načtený, dávají ještě větší damage. Jo, ta bonusová oblast je prostě zvýšená na 75% toho damage navíc. Tak, pak je tu teda Bunny Hop, to teda stunuje, a pak jsou tu ty raketky, které dávají damage a slowujou. Target Locked, nepřátelé, který zůstávají vlastně v té vaší defenzivní matrici 1,25 vteřiny, tak mají snížený armor o 15 a jejich movement speed vlastně o 25% na 3 vteřiny. Což je docela cool. Pak je tu Good to Go, což je vlastně do pilot módu, protože vám to hodí dvě další ability. Tam to dřív bylo tak, že vlastně tady ty ability byly kompletně zvlášť. Takže vám to hodí Torpedo Dash, který má vlastně 10 vteřinový cooldown. A myslím si, že tyhle ty ability mají ze základu cooldown teďka, když vlastně se spawnete z mecha. Že vám zničí mecha, tak nemůžete hnedka hodit ten Torpedo Dash, abyste dashnuli pryč, ale musíte chvilku počkat. No a pak je tu ten Concussive Pulse, který byl vlastně na 20 dřív. Myslím, že ho možná trošku ponerfovali, nebo nevím, ale prostě je to takový to odhození. No a třetí varianta je Piu Piu Piu, což vlastně vystřelíte třikrát Big Shot během 0,5 vteřiny místo jednoho velkého shotu. A každý ten shot dává 75% toho damage. Každopádně dohromady je to furt mnohem víc, že on, než ten jeden. Protože 3x75 je furt dost. To je prostě nějakých 225, pokud se nepletu. A takže prostě dáváte dvojnásobný a čtvrt damage, no, takže to ujde. A je to samozřejmě opět na to, abyste si vlastně rychleji nabili mecha, protože Big Shot v základu vlastně nabíjí mecha, že jo. Takže zkrátka tak. A na 16 je tady In for the Kill, takže když použijete booster, tak vám to dá shield, který se rovná 10% vašim maximálním životům, vydrží 2,5 vteřiny a každý nepřítel hitlu těma boostrama zvyšuje Divine Basic Attack Damage o 10% na 5 vteřin, z taky 105x, takže když trefíte 5 hrdinů, tak prostě máte pak o 50% větší Basic Attack Damage v mechovi, což je docela cool. Diverting Power. Tak, zvětší se vlastně brutálně to pole té defenzivní matrice a pokaždý, když to vlastně zredukuje nějaký damage, tak Divin Mech je healnutý za 35. Tohle je docela masakr, protože když vám v tom stojí někdo, kdo do vás kropí, třeba jako Tychus nebo Lucio, někdo, kdo má prostě velký attack speed, nebo nějaký tykovací damage, jakože stojíte třeba v Keltu za rovým kvečku, tak vás vůbec nedamagujou, naopak vás healujou a poměrně dost. Tohle mám docela rád, tenhle talent. Já na ní jezdím takový prapodivný build, takže uvidíme, jak mi to s tím půjde. Tak, Emergency Shielding, to myslím, že dřív měla. Když by vlastně ten její mech byl zničený, tak místo toho dostane shield, který vlastně absorbuje 280 damage a vydrží 4 vteřiny a má to 30 vteřin cooldown. To je takový, že OK, není to špatný, mech vám vydrží o trošku díl, ale pak se stejně musíte nějak healnout, což má vlastně jenom dva talenty a jeden je na stejném týru a druhý je vlastně v základu, takže to je takový neúplně super. No a pak tady má vlastně dvacítkový talenty. Má vlastně, že 45% spell damage, který diva dostane v mechovi, tak se během 4 vteřin vrací jako healing, což je docela solidní, jako. To ani nevím, jestli si to někdy bere někdo.
Jo, je to prostě, většinou tohle bývají třeba aktivky, ale ona to má pasivně, což je docela cool. A pak je tu teda headshot, což je vlastně na ten pilot mod, opět vlastně na to střídání toho mecha. Zvyšuje to damage big shotu 85% a redukuje to cooldown 2 vteřiny, takže to je prostě piu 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 piu, střílíte furt. Pak je timing attack, micromissiles dostanou vlastně třetí charge a pokaždý, když micromissile trefí vlastně nepřátele, tak to zredukuje cooldown o 0,5 vteřiny a charge cooldown o 0,25 vteřin. To znamená, že vlastně ono to nejen, že zredukuje cooldown, jakoby redukuje to jak cooldown těch chargeů, takže se vám ty rakety rychleji načítají a zároveň je můžete střílet rychleji za sebou. Takže vy, když vlastně vystřelíte ty rakety na ty 20, tak ona vlastně každá ta raketa vám redukuje cooldown. Tudíž myslím si, že když je trefíte všechny, tak vlastně můžete střílet znova, ne čekat prostě 5 vteřin, až se vám zase napijou. Takže to je docela cool. Stop and pop je vlastně, že duration toho bunny hopu se vlastně pozastaví, nebo jakoby nevyprchává ve chvíli, kdy diva stojí na místě. Takže prostě to je docela cool, můžete skákat do nekonečna, pokud je tam někdo bude držet. Každopádně to by tak nějak bylo a my se jdem pustit do hry. I play to win. Mám tady na ní ten Destroyer skin, protože minule jsem ji natáčel vlastně s tím goliášským skinem, tak abych udělal trošičku zase obměnu. No jsem zvědavý, koho mi to najde. No, mám tady vlastně questy na hrát Tank Bruiser, takže perfektní volba zrovna. A vyhrát tři hry, no. Tak. Od té druhé části docela pochybuju, že bych to vyhrál, ale kdo ví, no. Třeba se zadaří. Jinak D.Va teda není úplně postava, za kterou bych hrál nějak úplně často, ani dobře. Prostě. Ale řekl bych, že mi to za ní jde o něco líp, než když bývala ta původní D.Va. Dobře, nemáme supporta. To není úplně potěšující, protože, jak známo, D.Va nemá úplně velký self heal. I když, jak říkám, no, po tom reworku je to 100x lepší než dřív. Tam neměla ten self heal žádnej. Takže vlastně furt lepší. Ale jako když se kouknu, tak hrát bez healera proti Gul'danovi a Chromie. Yikes, jako jo, to nechcete úplně. I když Keltas a Tassadar jsou taky otravní, takže jsme na tom podobně. Každopádně, nevím, kde oni vzali Melee Assassina. I když jo, máme Ragnarose, jo, tak to by asi měla být náhrada za něj. A co se týče Orfej, tak taky nedatý vidím docela. Takže uvidíme, jak mi to půjde. Budem doufat, že to nejsou žádný profíci extra a nebudu mě drtit. Takže tak, no. A potom, co natočím vlastně dívu, tak by mě měly zbývat poslední čtyři postavy, ale prostě to nevím, jestli někdy natočím. No. Hogra ještě možná, ale pak mi zbývá Rexxar, Murky a Vikingové. A prostě to jsou tři postavy, které to bude asi trošičku tuší je se nějak naučit, no. Rexxar prostě nejsem zvyklý ovládat toho medvěda, on mi prostě někde chcípne. Murloc má málo HP, takže chcípne sám o sobě, no a Vikingové to už je úplně ten největší hard level z těch tří, takže asi tak. Ale nevím, no, chtěl bych je taky natočit časem samozřejmě, abych měl teda všechny postavy. Prostě když tak to bude fail, no, co na dělám. Zhejtí mě tým, ale budu je mít za sebou. Toxic Maniac, ok, zajímavý jména zase. Tak. No. Třeba se to jinak čte. Cursed Hollow, jo. To je taková mapa, na kterou D.Va, no, asi není špatná. Mám vlastně ten self-destruct, který já můžu hodit na point. Takže by to mohlo být fajn, no. Jestli se nám teda načte Tassadar, no, jestli bude AFK, jestli mu to padne, tak fakt nevím. No tak, načítejte se, sakra. Tak. Přemýšlím, co půjdu, no. Já většinou chodím prostě takový ten samý build. Takovou kombinaci trošičku, některý ty talenty spolu
jakoby spolupracuju, některý úplně ne. Protože nejsem úplně tak dobrý na to, abych dokázal hrát komplet prostě toho self-destruct lomeno mech spawn. Prostě tady ten herní styl. Has left the game. Da, da, da. No, to člověka vždycky potěší, i když jo, už je tady. Teď to se lívnu, no to je fakt výborný pocem, sakra. No, tady si beru většinou ten full metal, no. Protože sice tohle je dobrý, ale jako na ten cooldown, ale nějak mě to úplně nebere. Jinak ta diva má docela creepy ten portrét, protože ona prostě místo, aby koukala skrz sklo, tak má prostě protlačenou hlavu skrz nějakou membránu. A je to sakra creepy. Jo, tady vepředu je prostě ta bonusová oblast. Vlastně těsně před tou divou. Já myslím, že si dojedu do fontány. Přece jenom, ať se nějak healnu trošku. V začátku to bude trošku těžší nabuildit nějaký ten charge. No. Takže já to asi taky beknu, protože prostě já nechci toho mecha úplně ztratit. Mám top hero damage, to je hodně smutný. Vzhledem k tomu, že já nemám vlastně jedinou debidovací abilitu, nebo jako jo, mám ten booster, který dává nějaký menší damage. Ale na druhou stranu prostě střílím akorát basic atakama. Ale je fakt, že ono asi když střílím do těch podělaných klonů, jako to vlastně počítá. Jakož to hero damage, no. Mně se to líbí, já mám rád tadyhle ty critical čísílka. Takže tak, no a teďka tady budu chvíli solovat, vemu nějaký XP snad a tím pádem bychom to pak... Bude to trošku nudnější, ale na druhou stranu aspoň budu mít talenty a pak budu schopný něco dělat. Tak, co si vemu já tady? Jsem asi ten nuclear option, jo, protože... To mě zkrátka baví z nějakého důvodu trochu víc, no. A já když do nich budu střílet takhle zblízka, tak oni mi vlastně neberou tolik, aby... No, já si asi rovnou vemu mecha, no, protože... Jako tady není úplně důvod zůstávat v pilotovi, protože potřebuji nějaký plošný damage. A to fakt není něco, co by měl zrovna ten pilot. To je pravej, co? Já nevím, no, jestli jim tam mám jít pomoct, přece jenom já nemám mounta, jo, takže... Jenom počkám a mám zase mecha. Easy peasy. Prostě tým to musí zvládnout beze mě, no. Já tady mám samura a ten se prostě rozhodl, že tady bude dělat potíže. Ok,
Tak, co já si vemu tady? Asi si vemu tohle, že mi to přidává self-destruct. A půjdu se podívat na ten... Na ten objektiv, protože týpci to ještě nevzali, očividně. Předpokládám, že ten Samuro to backnul a... Vezme to taky. Nahoru směrem, takže... Že asi by bylo lepší, kdyby jsme tady byli všichni, no. Jasně, že je tu. Dobře ho sesypala, no. A to už to ani není stará chromí, která takhle one-shotovala. Tak, nějaký ten healing se taky mohl hodit. To nebyl dobrý nápad. No, to jako já je prostě nezastavím, já jsem rád, že tady nerypnu. No. Prostě náš tým není schopný dávat damage, takže... To je docela smutný, jako co já tě helpnu, prosím tě? Já prostě jsem mu neměl šanci helpnout. Já prostě nemám nic, čím bych prostě tu chromí zabil, jo. Navíc, když jsem prostě v pilot módu, tak spíše šance, že ta chromí zajebe mě. Nějaký menší minion clear. Chtělo by to ještě desítku, budu tady mít nějaký miniony, který bych mohl rozstřílet. Tak, já si rozhodně vezmu mikromissiles, protože potřebuji nějaký damage. Jo, bez toho to tady prostě asi fakt nedáme. Jsem mrtvej. Jak jsme na tom s damagem? Tassadar 8000. To je docela smutný, jako jo. Ten náš tým prostě damage nemá. Vene bůžky. Oh, bože. To jsem nechtěl vidět, popravdě. Ten talent jedničkový na bůžky je na nic. Jako, bůžkový build v této hře existuje, docela legit. A to je prostě basic attack build, protože prostě spamujete ty bůžky podělaný. A ono to nějaký damage dává, když pak berete ty talenty na to, ale nefunguje ten první talent. Prostě OK, máte větší range, doplňuje vám to manu, ale prostě je mnohem lepší mít ten zkrátka basic a tak odrážecí, no. I když furt prostě nejlepší je Q build. To prostě není žádná jako extra jiná volba. Zajímavý. Tak. Jako ty raketky jsou actually dobrý v tom, že prostě můžete někoho opravdu zabít. No, taková dodělávačka. A nebo i initiate, protože to prostě dává docela dobrý damage a slow, když to dokážete trefit. Jo, bose, ty vole, to víš, že jo. No, to ti se repes. No a dobře, no, tak tady ale rypnem. To prostě není dobrý nápad. Je fakt rutnul, jo? OK. Dobře, no. Tak.
Pro jednou jsem se zmýlil. Já si vemu, přemýšlím, jestli si mám vzít. Já si mu asi piu popravdě. Původně jsem si myslel, že si vemu ten vylepšený ty ability do toho mech modu. Ale ono to spíš vypadá, že opravdu já budu potřebovat spawnovat toho mecha, no. Co sakra zabilo? Tak umřel na miniony? Mi neříkejte. A já nevím, já možná půjdu jako pushovat ten bot, jestli vemem keep, tak to bude asi worth it, než tamhle nějaký camp. Takže já to tady jdu ještě naprat nějaký rakety do věže. Musím trošku opatrně, protože už fakt nemám jako extra hodně hápek. Pravej. Můžu to zrušit? Nemůžu. Aha, ok, dobrý vědět. Tak. Nestihl jsem to, škoda. Tak, diverting power, určitě, tohle si prostě dám, přece jenom doplňuje mi to teďka charge a vlastně bude mě to healovat. Ale tu kýpu jsme pušli, takže to je jako fajn. A já mám furt druhý největší hero damage, jo. I když celkově ten damage prostě v obou těch týmech stojí za prd. Máme 16. level a máme prostě 20 000 damage, to je prostě úplně, what? To nevezme, co? Nebo jo? Berou bose? Ne, oni prostě nedělají nic, ok? Já nenávidím ty lidi, kteří chtějí prostě brát bose během krsu. To prostě postrádá smysl, jako. Je prostě lepší pušovat, že jo, když ty věže nic nedělají. Jako je prostě krs, nejlepší pušovací objective ever a oni se tam budou šaškovat u bose, jako jo. To prostě nedává žádný smysl. Vypadni o teď, ty idiote. Co by se hodil self-destruct? Nebude? Nic. No a nechci poison. To je docela hovno tohleto. Ach jo. Já doufám, že tady ten kempeme to korko a bude klid. Vypadá to, že skoro jo, tyjo. Ještě týpek dostane pyro. Orfea očividně neumí defendit. Jako v skutku zajímavá hra. Možná bych dal ještě jednu, protože tady to byla opravdu krátká. I když nevím, abych si to zase neposral a nebylo to ještě horší. A kdo ví. MVP nejsem, to se ani nedalo úplně čekat. Ale nebylo to špatný, ok. Tak dám bot Kiltasovi, i když nevím, co přesně udělal. Ale tak, že zbytek šaškoval u bose. Fakt jako v některých případech ten boss ok, ale tady opravdu jsme normálně pušli korko, jo. A týpek mohl pušnout, tak není možná úplně znalej týhletý hry, já nevím, jaký on má level. Schválně mrknu na profil.
Level 418, no. Není to tak zlý, ale... Ale tak, no. Tohle pravidlo mu asi uniká. Dobře, no, tak zkusím ještě jednu. Opět žádný healer. Já nevím, mně přijde, že lidi ty healery nějak poslední dobou nehrajou. Včera jsem hrál vlastně taky a nedostali jsme vlastně skoro nic. Prostě by si ani jednu hru healera z toho, co jsme hráli quick matche. Jakoby v Aramce teda, jo, tam občas člověk něco vybral, ale tady prostě nám to žádný healer neháže, jo. Což mě trošičku štve. Ale řeknu, že máme lepší tým, jako Muradin, Majev, to jsou takový nějaký CCčka. Máme i supporta, kterýho oni, no mají taky, mají Mediva, ale řekl bych, že Zarya je v tomhle lepší. Oni jsou taky otravný, jo. Keltas a ATC mají taky CCčka, takže... Uvidíme. Uvidíme, jak bude tahle ta hra. Koukám stejný kombo s Mountem, já taky mám toho tygra na tý Majev. Místo toho sovího týpka, hej hej. Hej hej hej. Muradin pěkně legendární skiny s legendárním Mountem, jo jo, to je. Taky fajn. No, beru zase full metal. Taková klasička. No, uvidíme teda, jak dopadne tady ta druhá hra. Nechoďte ke mně, mám living bombu, sakra. No, to brzo ta bariéra teda. Snažil jsem se ho nějak proteknout, ale nešlo to. On byl týpek moc greedy. Prostě jako za Varyana neměl šanci úplně zabít, no. Nebo jeho, to byla asi Keltas, jo, to nebyla Jaina. Damage jsem preventlu. Jako začátku je ta diva fakt nechutně nudná, protože máte prostě dvě ability a basica taky a talenty vlastně nedělají nic. Jo, ok, mám healing, ale... Tak já jdu na ten bot. To je asi nejlepší, no, ze začátku za tu divu prostě soukovat. Protože přece jenom zase ty plošní basica taky, jako ono, co si budeme, jo, to... Není vůbec špatný. Tohle jsem posral, no, já jsem jí trošičku odšoup, teda jeho jsem odšoup směrem k ním prostě, no. Měl jsem ho trošičku v oběd s těma boostrama. No, to už bylo trošku lepší zredukování, nevím, že si myslí. Ok, to nepomůže, očividně. Ty, já jsem to mačkal už. No nezaběžně, že ne? To bylo, ale jako nebylo úplně k tomu daleko. Na druhou stranu. Tohle za to stálo. A opatrně, ať mě nesendaj, bych docela nerad. Tadadadadadadada. Čau, Medivé, máš se. Dobrý, to už mě úplně netrefilo. Asmodan přišel taky. To není dobrý nápad. Na druhou stranu, dobrý. Clearnul jsem nějaký miniony, dal jsem damage do věží. A teď si s nima tady budu hrát trošičku. Dobrý, ujel jsem mu z toho. No, to možná není dobře, protože Medivh do mě střílí kvéčka, co? Kolik má staků?
28. Bylo by fajn ho zabít. 7 na tohle týpka. On se furt stakuje, no. To je špatně, my ho potřebujeme prostě zabít. Jako to, že mu zredukuju damage, mu jako nezamizí nastakovat ten podlanej quest, no. Což je docela na prd. A kaď to nastakuje asi, no, I guess, ale tady stejně s tím si ho moc nenedlám. No. Tak. Self-destruct charge. By se asi docela hodilo trošku. A, to jsem úplně netrefil. Teď mě tady docela pojebává pathfinding a já tady trošku moc riskuju na můj vkus. To nebylo dobrý tohleto. Mercenaries, jo. Jako jestli to kepnou, bude to fajn, jo. Medivh. To není dobrý tohleto. Jako jo, camp a pak objective. Souhlas. Dobrý, ten Medivh nemá šanci tam s tím cokoliv udělat. Jestli by přistál, tak by byl mrtvej. A mě to sere, že jsem nestihl nastakovat ten self-destruct charge, no. Chyběl kousíček. To, že tam ten týpek je na topu, to není úplně ideální, jo. Ještě, že ten variant není proti nám, jako tomu bych to furt jako akorát nabíjel. Ten bych ustřílel do pery, že jo. A kdyby měl nějaký ten, jak se to jmenuje, no prostě takový ten talent, že on mi pak dává damage. Že se mu resetuje ten heroic strike, no. Já umřu. A nevím, proč se takhle blbě rozdělujeme, jako. Ty vole, to já nechci do prdele. Co má za damage? On má nějaký. Bože. Ne, počkat, to není ono. Myslím si, že má to, že dává větší damage basic a takovo. No, to i tak, jako stopáď, jo. No, nejde nám to úplně dobře, no. Co si budeme povídat. Jako, my se vždycky fakt rozdělíme jak naprostý idioti. On to ani nezabije, ty vole. Micromissiles, i když možná tady by se hodil ten Vanihop, no. To je škoda, to se možná mohl vzít, abych ukázal obě dvě ultiny. A já jsem prostě zvyklý hrát s tím Vanihopem, co si myslíš, že tady děláš? Máme to? Nice. To vždycky potěší. Ten by mohl být mrtvej. A Medivh čistě teoreticky taky, kdybych nebyl úplně levej. Jsem začal kastit trochu vedle a... To už se nepovedlo.
Tak zahájíme tady nějaký menší push. Za tu divu je doma lepší útočit do těch minionů, protože prostě actually vyklíruju a pak máme tady víc prostoru. No, bohužel jsem to nějak jako nevěděl, že na něj kástí pyro, no. Jinak bych to hodil spíš na toho Keltase, ten defensive matrix. To se úplně povedlo. By mohl být mrtvej ten Asmodan. Menší overkill dostal. Prdelek, kde to healuje za 0,0 před 11 životů, ale ono se to jakoby nasčítá, no, což je fajn. Časem prostě je z toho docela solidní healing. Dobře mu rady ne. Klasika, jak jinak, vole. Tady rozhodně beru to piu piu piu. Již nevím, no, ono je to takový, že možná je lepší vzít si ten torpédo dash, aspoň mám nějakou šanci uniknout. A tak teď jsem rád, že jsem v mechovi, protože prostě tady mám mnohem větší damage. Sorry for dying too much. To neslyší člověk každý den. No. Té, parchant ten medív, ty vole. Tam pušli věž. To není úplně dobrý. OK, teď umřu. No. Bohužel, jakoby, chvíli si mě nevšímali, tak jsem měl šanci útočit, abych si zredukoval cooldown na toho mecha. A pak už mě nenechali, no. A ta Maev by mohla tohle typka zabít. A pokud neumře, bude to fajn, no. I když tady těžko říct. Tohle jsem ani nevyužil nějak extra, že by mě to healovalo tu minulou hru. Tak připadá. Má z modern 47 tisíc, u nás nejvíc 25, jo. Ale vyhráváme na push, což je fajn. To je vždycky dobrý. Tam vůbec neměli bejt. Neřeknu, kdyby to měli kepnutý. Tak asi jo, ale takhle tam prostě chcípají zbytečně, no. Nebo aspoň ta diva, teda ta Zarya mu měla helpovat. Byl fakt dobrý ice block. On se nedá úplně otáčet těma raketama, no, což je takový. Navíc je to prostě channel, no, takže jednoduše se zrušej. Nic nikdo nekepuje?
Já to jdu kepovat prostě. Si můžu teda. A cože jo? Jak to tady vypadá? Budem fightit, nebudem fightit. Ježiš, kdo tady má living bomby zase? Jsi měl na sobě já? Já si myslím, že ne. Pyro? Taky zajímavý. Že mě může docela snadno sundat, vole, nebo ten elementál. Si jako necítím tady úplně bezpečně. On mě prostě musí stunout, to je takovej sráč, ty vole. A mohl jsem to asi očekávat, no. Nice. Jako... Musím říct, že ten tým ale hraje docela dobře. Není to úplně vidět na tom damage a přesně jak říká Varian Motis Happening, ale prostě vyhráváme. Jo, prostě vždycky to nějakým způsobem vykilej, ta Majev prostě má 7 kilů a to je prostě strašně znát. Oni mají furt víc kilů než my, ale z nějakého důvodu prostě fakt vyhráváme. A nemůžu si stěžovat úplně. Již teďka ten jako objektiv nic moc nepušnul, no. To je trošičku mrzutější. Bych nejradši vzal ten top nebo bot, no, nějakým způsobem. Prostě ta diva je strašně pomalá. A bych byl možná radši, kdyby se spawnula bez mecha. S možností jakoby se do něj nasednout. Že bych prostě přijel na koni do fightu a tam nasedl do mecha. No, já se k němu asi nedostanu, nebo jo? Dostal jsem se. Tady mě pojebali ty zdi od týma F. Ok, myslím, že je čas jít pryč. Tady už jako nic moc asi neudlám. Zvlášť, když prostě tady kempíme někde v džungli. Fontána zničená, to není úplně dobrý. Jo, mají dvacítky. To není úplně jako nejlepší zpráva, ne? Co já si tady vemu? Spell damage? No možná, že jo, ty jo. Neviděl jsem nikoho si to nikdy vzít. Ale možná, že to není úplně špatný nápad. Já jsem to stihl. Zajímavý. A ona jde na druhou stranu. Ale měl bych ji dohnat, stejně. A nebo taky ne, protože má root, tyjo. Pff, tak nic no. On to prostě přežije. Ne, ta Jaina to nemá smysl proti ní fightit. Jste ji blbě rozdělili zase. Můžu pryč?
No jenom, že utíct Janeu prostě není úplně jednoduchý, no. A tady prostě rypnu, protože prostě ten elementál, no, mohl by mu dojít duration, ne? Wow. No. Já jsem opravdu lucky, jak tak na to koukám. No s tím naším damagem je to fakt docela smutný, když tak na to koukám. Jako. Co tady, pušnou to ty miníci? Já bych byl docela rád, kdyby vzali tu kýpu. Bylo docela pěkný. Kdyby si jich teďka nikdo nevšímal. No to bych asi chtěl moc, nebo ne? Možná, že ne, jo. No, a kurva, jsem to zakřikl. Keltas tam hodí jeden flame strike a... Nazdar bazar. Ale vzali dost, no. Škoda, že my prostě nemáme žádnýho siege damagera. Oni mají prostě Janeu, Asmodana a Katieho. A vůbec tak prohrávají na push, já to nechápu. Tohle je dobrý. Teďka pěkný fight, jako opravdu. Když tadyhle ty random padnutý forty, to je jaký docela zvláštní. Nejsem z toho úplně nadšený. Boss? No, objektiv, ne hlavně. Jako bosse teoreticky taky. No však jo, já jsem tady zabil nějakýho gnola. No, jsem ho rozstřílel dokonce tím big shotem, ty vole, to bylo efektivní. Nice. Teďka bych tady rovnou vzal tuhle tu fortu. Teďka bose, jo, jste se posrali, ne? Jako k čemu by nám to bylo? Možná bych tady nemusel takhle šaškovat, ale proti dvou. Jo takhle, on veme bose sám, to by možná nemusel být špatný, jako. Což by vlastně měl být schopný za Varyana. No to je sráč, on mu zrovna musí hodit ten protect. A kurva. No, tohle není dobrý. Já tady prostě trošičku přeháním s tím letím. Já věděl, že to nemám dělat. Zbytečně jsem machroval, měl jsem si toho mecha dát rovnou, no. Dostal jsem prostě několik interruptů na ráz a pak jsem dostal brutální damage od těch prostě poisonů, living bomba nějaká, nebo co to na mě bylo. To je divný, že mě zabil flame strike, jako, nebo jestli on má... Má toho flamethrowera? Nemá flamethrowera? Nějaký divný. Mi nepřišlo, že bych stál na dostřel. Mhm. Jako teď jste se pojebali pěkně navzájem, no. Ale ono jako máme bose a máme kavalerii, já si myslím, že to pušnou. No to... Ani nemusí naši hráči teďka nic dělat, to už jsme vyhráli, no. Pěkná hra, musím uznat fakt, že jo. Takže docela dobrý, no. MVP. No. Bulwark, ok. Jsem actually nečekal. Dám to Janeu, protože outplayovala mě dobře. Opravdu jako tato tam za tu svoji survivabilitu docela dávala stokrát líp než já, no. Já jsem to nějak vždycky nevychytal. Neměl jsem načtený self-destruct nebo něco a chcípal jsem tam jako úplný idiot. Takže asi tak k tomu. Každopádně mrkem na staty, největší siege damage.
Podobně jak ta Zarya, no. Oba dva jsme měli takový podobný hero damage, podobný siege damage. Ona měla teda větší self shielding, měla větší XP. A já jsem toho teda asi víc vytankoval, ne? Jestli jakoby se počítá i ten... možná ten defensive matrix se počítá do toho bulvarka, ale nepočítá se do self healu, self shieldu, že jo? Protože to je damage, který jsem jim zredukoval. Ale těžko říct. Takže asi tak nějak. No. A jim bohužel ten jako damage nepomohl, no. A Zmodan byl prostě MVP. Jako o tom žádná, ale neměl killy. A Majev naše killovala naopak dobře, takže to je docela fajn. Tady si můžete prohlídnout talenty tak nějak. A to by bylo teda pro tohle videjko všechno. Takže já vám děkuji za shlídnutí, když tady dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. A uvidíme se u dalšího videa.